Dva u Sejzru. Tam umíráte, ty vole. Tepičus. Jeden je v Sejzru. Jsem ti ho vypouk, Martin, viď? To vadí. Já viděl, že nabíjí, že tam něco házíš, tak jsem ti šel pomoct. Jo, vše v klidu, já jsem neměl naboje, no. Teď se tady přesně... Au. Jenom au. Ty vole, ani jsem nestačil vylézt. A už jsem jí dostal. No, se jí všichni. Ne, na hitování pičo, ten svít. Ty to už to vždycky velku z bejzu půl hodiny. Jenom au. Jsem taky trošku zapozděl. Ty vole, ani jsem nestačil vylézt. Koukej, tak hrál ty manžela. Je tam, Vytázku zemřel. To posrala. Vytázku zemřel ty manželka. Jsme se. Ponížím ho. Ty vole, co to řekl? Jdeme ti, měl jsem říznout i tohle, kurva. Koukej, tak hrál ty manžela. Nevadí, ponížil jsem je. Ej, oni byli v ne, bez tak... Byli, tam mě zabila ta blondýna. Oni se oba dva dívali úplně... on se ani nehýbal, i když Vítěz říznul tam toho. No. Jdeme ti, já ho měl říznout, kurva. Koukej, tak hrál ty manžela. Nevadí, ponížil jsem je. Ej, oni byli v ne, bez tak... Byli, tam mě zabila ta blondýna.